Ahoj, takže já jsem Slávek Šámal a chtěl bych vám tentokrát ukázat něco, co je v Guitar Rigu pro mě velmi zajímavého, a to jsou modifiers. Díky tomuto vestavěnému systému modulátoru můžete ovládat kterýkoliv jiný prvek v rámci Guitar Rigu a můžete tak vytvářet zcela nezvyklé zvukové kreace, které nenajdete nikde jinde. Čili třeba takovýto zvuk by se obtížně generoval někde jinde. Nebo. Můžete dělat i samozřejmě naprostý ptákoviny, například takovýto motorkářský závod. Nebo případně nějaký brutálnější zvuk do trošku tvrdší muziky. A nebo já jsem si tady udělal takový zvuk na začátek nějakého songu. Tak a teď se pojďme podívat na to, co jsou modifiers a jak tohoto z toho zvuku dosáhneme. Když se podíváme na tenhle ten první, který jsem pouštěl, tak tam máte jasně vidět, že tady máte jakési LFO, poloběžné modulátory, oscilátory. A máte tady něco, co se jmenuje Harmonic Synthesizer. Podle designu možná poznáte, že se jedná o reinkarnaci krabičky od Electroharmony. A v sekci filtr vidíte, že samo tady co si pulzuje velice podobně, jako to pulzuje tady na tom poloběžném oscilátoru. Čili to tady je krásně vidět, ta vazba mezi výstupem tohohle z toho oscilátoru a jedním ovládacím prvkem. Můžeme úplně stejně nastavit kterýkoliv jiný prvek na další věc nebo modul ze sekce Modifiers. Když se podíváme do přehledu dostupných modulů, tak MDF jsou Modifiers a tady můžete najít některé zajímavosti. Jednak je to LFO, co vidíte. Jednak máte input level, což je modul, který přímo reaguje na intenzitu signálu z kytary, takže přímo ho převádí na napětí. Máte tady generátor obálky, čili podle zahrání tónu se vám vygeneruje jakýsi náběh za průběh i do znění tónu. Když se to sem takhle vložím, tak vidíte ten průběh, co se odehraje s výstupním napětím, kterým pak můžu řídit některý jiný prvek, že pomaličku naběhne a potom bude klesat dále. Zase tímto způsobem v Guitar Rigu vyhazujete moduly. Můžete do toho systému si vhodit jakýkoliv jiný z těchto prvků, například Step Sequencer, což je vlastně jenom takový krokový syntezátor, ale zase díky tomu můžete ovládat některé zvuky, třeba můžete z kytary mít zvuk velice podobný nějakým technobicím. A nebo analog sequencer, kde máte přímo ty hodnoty proměnné. Tak, když se podíváme na to, co se děje tady, tak pravým tlačítkem myše si kliknete na ten ovládací prvek,
Ta hodnota, která tam zůstává zobrazená, to je trvalá hodnota, kterou jsme nastavili myší předtím. A tady, jak se hýbe nahoru a dolů, tak je vidět ta změna způsobená modifiers. Když si najdu myší pravým tlačítkem, si na to kliknu na ten prvek a potom v modifiers vidím, do jaké míry bude se nějaký z těch modifiers projevovat. V tomto případě se přesně jedná o ten LFO, který je tady přiřazený. Mohli bychom úplně stejným způsobem přiřadit některý jiný prvek, například tady si kliknu na Resonance a zase Modifiers a vyberu si některý z těch prvků. Nebo případně naopak. A sami slyšíte, jakou změnu to má. Když to stáhnu na nulu, zůstane to nemodifikované, ale tady v tomto případě já chci projevit tu změnu, takže co si nastavím.